Dobrý den, co byste nám mohla říct o této akci? Kde se právě nacházíme? No, tak ta nám k tomu asi moc neřekne. Nejspíš se bojí, že ji za chvilku upálí. Nacházíme se totiž na pálení čarodějnic v Hruškách. Tuto akci, stejně jako spoustu dalších v Hruškách, pořádají takzvané drtichy. Jedna z nich nám letošní pálení čarodějnic o něco víc přiblížila. Letošní pálení čarodějnic je už 8. Máme tady 8 disciplín. Je tu připravená velká čarodějnice, která se zapálí, bude tu lezecká stěna pro děti a Memento Mori bude hrát pro děti pohádku, zahrají komedii a udělají večer velkou ohňovou show. A jaké konkrétně stanoviště tady děti čekají? Takže na stanovištích budou děti tvořit skřítka, budou přenášet vodu v nabíračkách, budou skákat v pytli, sbírat bylinky na čarovný lektvár, mají tam jednu vědomostní soutěž a spoustu dalších jiných. Stanovišť, kde děti soutěžily, bylo opravdu dost. Co mají na tomto stanovišti děti dělat? Tady mají čarodějnici, které mají k dispozici míčky a strafovat se do otvoru, buď do klobouku, do šatu, pod krysou, anebo pod pavoukem. A jak to dětem jde? Daří se jim? Jak kterým? Někteří jsou hodně šikovní, někteří trošku míň. Toho sportu je málo dneska, tak to jde vidět. Na jakém stanovišti jste teďkon byli? Na trojce, bylo to dobrý. A co jste na tom stanovišti měli dělat? Měli jsme s vodou v takovém kelímku to přinést do takové misky. Co máte dělat na tomto stanovišti? Já mám hodit tu 50 korunu do kýble. A jak se na akci líbilo dospělým? No, je to tady pěkné, velmi hezké, no. A ty už se zapojuješ do tady těch soutěží, nebo ne? Řekni, že ano. No. Ano. A která se ti líbila? Nalívání vody. Ze šufánku, že jo? Ze šufánku. No a co vy celkově na to tady říkáte? Co říkáte na organizaci? Čeká vás tady ještě bohatý program, těšíte se? No, my jsme tady poprvé, takže celkem ano. Líbí se mi, že tady není moc lidí oproti větším městům, což je velmi, velmi příjemné zjištění a uvidíme, co bude večer. Viděl jsem velkou čarodějnici, že? Kterou zapálíme v 7 hodin, nemýlím-li se. Budou tady šermíři, takže program slušnej. Pálení čarodějnic není, ač to může znít blbě, vždy jen o pálení čarodějnic. Akci obvykle doprovází nějaký další program. V Hruškách se o to postaral spolek Memento Mori. Dneska máme pohádku o chytré Murovi, máme parodii o 30-leté nebo 30-leté války, která se jmenuje IT Story, a neb zaručeně pravdivý příběh o tom, proč Švédové nedobili Brno, a až se tmí bude ohňová show. Pokolikáte jste tady? No, po druhé nebo po třetí, ale určitě tu nejsme poprvé. A jak se vám tady líbí za tu dobu? Tady je to příjemné. Žil jeden velice smutný král. A smutný byl od té doby, co se mu v království usadil černokněžník Schwarzbleck. Černokněžník strašil lidi i zvěř, tropil na spály, všechny obtěžoval svým černým humorem, ve vlaku jezdil na černo, pil černé pivo, poslouchal black metal a Jošku Černého. Co to tady děláte? Lížeme si rány, pane veliteli. V tom případě jsem těžce raněn. Oh, ne. Tak to dál nejde. Musíme na ty proradné moraváky něco vymyslet. Ale co? Kde je vynálezce? Tady můj pane. Sem. Teď. Tady. Co máš nového na ty brňaný proradné? Skvělé vynálezce. Ukážu svoje jedinečné. Třeba zde. Pro noční přepady. Zesilovač tmy. Zesilovač tmy? Ano. Čemu je nám taková hovadina? V nočním Brně je tma až moc. Hlavně na nádraží a na Cejlu. Co tam máš dál, ukáž? Tak třeba zde. Noční mimiky. Jak to funguje, jak? Budu demonstrovat, pojďem. No. Rozveď nám účel tohoto zařízení. No tož, pod svícnem bývá přece největší tma. Já ho zabiju! Ne, zabiju ho! Já
Spusťte správce úloh! A nakonec ohňová show, ale tu si ukážeme později. Nejdřív totiž účastníky čekalo samotné pálení čarodějnice. K tomu všemu si všichni mohli vychutnat špekáčky a zmrzlinu. Vše zcela zdarma od drtich. To, že je o takové akce stále zájem a že program stojí za to, dokazuje veliká návštěvnost. Je zajímavé, že po celou dobu přicházeli noví a noví lidé. Program byl opravdu nabitý a pokud vám naše reportáž na ukázku nestačila, můžete se podívat na fotogalerii pod videem. Na závěr večera si Memento Mori připravili epickou ohňovou show.